Babi, tohle bylo hustý. Děkuji, že se mě zastala před tátou. Upřímně jsem nečekal, že ho to umlčí. Vážím si toho, děkuji. No, nemáš zač. Ale nemyslíš si, že to je jen tak. Tohle si, milej zlatý, odpracuješ. Jak to myslíš? Jak vidíš, tvůj otec na tebe hodně tlačí. To znamená, že ty se musíš hodně snažit. Ale jakož tvůj bratr není schopný tě něco naučit, tak tě to naučím já. Pojď za mnou. Tak, tady jsme v minus jedničce. Tohle patro slouží něco jako kancelář, nebo tvůj táta tu má různý meetingy, ale to není tak časté. Nic důležitého. A tohle, že je pod naším barákem? Kolik je tu vůbec pater? Upřímně, já nevím, tvůj otec pořád něco vymýšlí. Jdeme níž. Hustý. Tohle patro ti snad vysvětlovat nemusím, prostě klasický fitko. Tady tě chci vidět každý den posilovat, ano? OK, tohle se mi začíná hodně líbit. Vždyť to je sen každého pořádného chlapa. Tohle je hustý. Můžeme se tu na chvíli zdržet? Teď ne, budeš mít na to ještě čas. Teď ti musím ukázat důležitější patra. Pojď. Já bych si rovnou vyzkoušel bench, když už jsem tady. Čekaj na mě. Minus trojka. Tohle je nejoblíbenější patro tvýho otce. Tady uspořádává boxerské zápasy. A buchy, co se tady ještě děje, to ani nechci vědět. Už mě se začínám bát, co je pod námi. Jako, je to hustý, ale... Není to moc? Zlatičko. Narodil ses v mafiánské rodině. Musíš se s tím smířit a naučit se to. To není jen tak. Pojď. To byl zas nápad přiletět sem. Minus čtyřka. Moje nejoblíbenější patro. Jo, sem chodím si trošku ulevit. A máme tu rovnou připravené pistole, tak můžeme začít s tréninkem. Babi, bez urážky, ale na tohle bych si vzal někoho jiného, jestli mi rozumí. Někoho mladšího. Tak ty podceňuješ svoji babičku. Tvůj děda si nevybral jen tak. Víš, byla jsem nejlepší ze všech. Uměla jsem rozebrat a sebrat AKčko během 10 vteřin. Do toho i samozřejmě střelit. Takže mě neser, vezmi si tu pistoli a začni makat. Babi, ty se nezdáš. No dobře, tak děkuji, že jsi mi to tady ukázala a uvidíme, kdy začneme. Dáme si pak vědět. No tak počkat, mladý muži. Co? Já jsem řekla, vem si tu pistoli a začni makat. Chci to vidět. Jakože teď? Ano. Myslíš si, že tě otec nechá jen tak bejt? Ne. Čím dřív začneš makat, tím rychleji si vybuduješ u něj respekt. OK, dobře. Mami. Tak tohle bude na dlouho víc, než jsem si myslela. Eriko, zdrahušku. Pistoli nedržíme, jak ve filmu Policie Miami, nebo buchví, co si to tam vymysleli. Ale držíme obouma rukama, aby to bylo stabilnější. Dobře. Takže takhle, jo. A neměj tak zakloněnou hlavu, ano? Trošku se uvolní, ano? Mám to? Mám střílet, nebo co mám dělat? No ano, nepotřebuješ moje svolení, ne? Dobře. Mhm.
vedle jak téhle. Takže, ještě jednou. Musíš být opravdu uvolněný. Jestli nebudeš uvolněný, prostě to nezvládneš. Takže nádech, výdech, ramena dolů, držíš pevně pistoli a moc nepřemýšlej. Čím víc budeš přemýšlet, tím to bude horší. A koukej na svůj cíl. Když nebudeš koukat, tak se netrefíš. Jo, máš to v krvi. Výborně. Ale nepolevuj. Tohle bylo jenom štěstí. Takže jedeme dál. Makáme. No dobře. Tak, ségra, tohle zvládneme levou zadní, věř mi. No, dobře, ale máš vymyslené, co mu řeknem? No to ještě právě nevím. Děláš si srandu? Jak tam můžeš jít bez plánu? Jaj, klid, ségra, mám to vymyšlené. Přijdem a něco řeknu, prostě improvizace, neřeš, blbosti. Výborně. Čum. Čau, tati. Tak co, jak je? Jo, byl tu klid. Co vy? Jo, bomba. Trošku nuda, však to znáš. Najedli jsme se dobře, to bylo super. No. No a napadlo nás, že bychom mohli mamce udělat překvapení, spíše ty než my, a někam by si vzal do nějaký luxusní restaurace nebo ranní procházka, však ty to v sobě máš prostě, tati. Tak za prvé, nevím, proč bych to měl dělat, a za druhé, mám moc práce. A jsem rád, že si můžu teď odpočinout. Řekni něco. Prostě, tati, myslíme si, že bys mohl po tolika letech pro mámu něco udělat. Je pořád sama doma, ty jsi pořád v práci a když přijdeš domů, tak nic jiného neřešíš než práce a televize. Nic proti. A myslím, že si to zaslouží. I blbá káva, procházka a malý pokec. Udělá hodně, věř mi. Přesně takhle jsem to chtěl říct taky. Jo. No dobře. Tak to pro ní udělám. Ale chci zítra od tebe nějaký ten plán. Já to tu neznám. Vidíš? Jsi borec, tati. Smákli jsme to. No ale co máma? Je pořád na něj naštvaná a nevím, jestli s ním půjde někam. Tě, neboj se, tu mám pod kontrolou já. Vy se neustále hádáte a já jsem její miláček, takže neboj, to zmáknu. Čajku.